tady přivítám u nás na věži moji kolegyni z dole, Pati, která se to moderovala. Skvěle nakročeno i titulu mistra Evropy, ale o mistru Evropy ještě bude rozhodovat poslední závod ve Španělsku v Olerose, který se jede příští víkend. A 14. října se na konci jede tradiční setkání mistrů. Three.